roky 2008, 2014 a 2022 nám jasně ukázali, jak důležitá je obrana, jak důležité je připravovat se na ní. Proto můžeme být velice rádi, že opět se klademe do nás na vyzbrojení armády, na investice do obrany. Chceme moderní armádu, chceme ji moderně vyzbrojenou, tak aby vy jste na ní mohli být blížší.